Čtvrtá generace svítilny Fénix TK35 přináší světelný tok 1300 lumenů a dosvit až 480 metrů. Jako světelný zdroj je použita nejnovější vysoce výkonná LED Cree XHP35 High Intensity s teplejším odstínem světla. Optimální napájení zajišťují dva Lion akumulátory typu 18650, které lze nabíjet přes micro-USB konektor v bateriovém pouzdře. Jako nouzová varianta mohou posloužit čtyři jednorázové litiové baterie CR123A. K dispozici je celkem 7 režimů výkonu. 10, 50, 150, 500 a 1300 lumenů stálého bílého světla, stroboskopické blikání a SOS. V nejvyšším režimu vydrží svítit něco málo přes 3 hodiny, v nejnižším až 235 hodin. Svítilna používá duální taktický spínač v koncovce, který umožňuje rychlejší a spolehlivější ovládání v krizových situacích. Zapíná se a vypíná zmáčknutím hlavního většího spínače. Změna jednotlivých režimů svícení se provádí krátkými stisky druhého menšího spínače. Podržením tohoto spínače po dobu 1 vteřiny se aktivuje stroboskop. Mezi stroboskopem a SOS se potom opět přepíná jeho krátkými stisky. Při vypnuté svítilně lze přímo zapnout stroboskop podržením menšího tlačítka. Svítilna je prachotěsná a vodotěsná podle standardu IP68, takže vydrží ponoření až do 2 metrů. Tělo ze slitiny hliníku pak zajišťuje vysokou nárazozdornost. Fénix TK35 High Intensity je spolehlivá univerzální svítilna, která je vhodná pro pohyb v těžkém a nepřehledném terénu, pátrací operace a dohledávku. Dobře však poslouží i při běžném pracovním použití. Její parametry ocení jak profesionálové nebo ozbrojené složky, tak příznivci outdooru a nároční turisté. Hledáte i další vysoce výkonné svítilny? Podívejte se na Fénix FD65 anebo Fénix UC52.